Děti, dnes do naší školy přijede pan inspektor z ministerstva. Takže se budeme chovat jak? Slušně. Správně, nebudeme používat žádná sprostá slova. Tekeli, Benek, Šečko a Kolajová. Už je tady ta svině. Nemá je ta svině, ukáže. Dobrý den, pane inspektore, už běžím. Dobrý den. Dobrý den. Je tady pan ředitel? Ten tady není. Vy něco prodáváte. My nic nepotřebujeme. Děkuju, nashledanou. Dobrý den, pane inspektore. Dobrý den. Dobrý den. Pan ředitel tu není? Není, ale jsem tady já. Připravil jsem si takové testy, které bych chtěl dát žákům sedmých tříd. V sedmé třídě, dobře. No. To s vámi zvládne pan učitel Majer. Já teď učím. Já ti je ráda pohlídám. Sedněte si, prosím vás. Máme návštěvu. Co ty tady děláš? No, jestli přijáváme, pane učiteli. Dobře, tak běž, Ervine. Pane učitel, co mám teďka za přemět? Sexuální výchovu máme. Sex to ti nic neříká, mazej. Jo, pane učiteli, co já mám navrdáno, to by ještě nemá tady načuráno. Přesně takhle nechci, abyste se chovali. Dávej pozor, chlapče. Dobrý den. Posaďte se. Jak se jmenuješ třeba ty? Co tě jde toho, Klárečko? Iveto, prosím tě. Iveta se jmenuju, no, Iveta. Iveta, výborně, tak to je Iveta. Já jsem inspektor z ministerstva školství. Víte, děti, kdo to je inspektor? Kokot. Vy se vypadím. Vypadním. Dobrý, říkám něco. Klid, přátelé. My na ministerstvu školství jsme si pro vás připravili takový test. Poprosím vašeho pana učitele, aby vám rozdal dotazníky a vy na ně odpovězte. Pane inspektore, myslíte si, že to je vhodný takovýhle dotazník? Já bych v tom neviděl problém. Rozumíš třeba tomu, co je tady napsáno? Píčový, no. A ty rozumíš té otázce? Třeba tady, jaký máš vztah se svým učitelem? Já, děti, když jsem byl stejně starý jako vy, tak jsem měl svého učitele rád. Samozřejmě, že i my jsme pánům profesorům dávali různé přezdívky. Tak schválně, jak se jmenuje váš pan učitel? Horák. Horák, výborně. A má nějakou přezdívku? No, má. Má přezdívku. No, jak mu říkáte? Horák čurák.